papírovánku vyřešit. Ano? Jo, hned jsem tam. Dále. Zdraví. Zdrav, Luďo. Vítám. Den. Prosím, posaď se. Děkuji. Co se děje? Jak se máte, pane Vondro? Já proč? No, tak pan inženýr to chce vědět, protože je krize a musíme omezovat stavy. Aha. A já jsem na řadě, že? Ale ne, tebe se to netýká. Pane Vondro, jako zástupce celé společnosti před sebou mám těžký úkol. Těžký, ale nezbytný. Vyřídit by se to mělo bez emocí, quietly, bez stávek, rozumíme si? Ne, já jsem nechápavej. Je tak, jak říkám, budeme omezovat stavy. Propouštět. No, takže přece. Někdo poletí all inclusive a někdo jenom last minute. Ale tebe se to netýká. Na tobě jenom chceme, aby si promluvil k lidem. Aby pochopili, že je to nevyhnutelné. Pane bože, já mám promluvit k lidem? No, no ano. No to je ještě horší, než kdybyste mě vyhodili. Prosím, ti lidi tě mají rádi. A taky jsem slyšel, jak jste oblíbený. My po vás nechceme, abyste jim říkal, co je čeká. Právě naopak. To jim jako mám lhát? Ne. Vlít jim trochu optimismu dožil do nového roku. Češi jsou strašní pesimisté, ve všem vidí jen to špatné. A já jim mám říct, že všechno špatné je pro něco dobré, že? Přesně tak. Hmm. A slušně, pokud možno. Proč zrovna já? Ty bys měl promluvit, šéf, ne? Působíš na lidi dobře. A já už jsem si své odkecal. Teď jsi na řadě ty. Já nejsem žádný řečník. Ale Luďo, prosím tě, to zvládneš. Novoroční projev. Kriste, pane. Já si vezmu dovolenou. No to si teda nevezmeš. Nezapomeň, že tenhle podnik už dávno není v rukou dělnické třídy. A můžeme být rádi, že si nás tady nechali. Tak si vzpomeň na schůze ROH. No tak dobře, no tam to bylo všechno předem daný, ne? No a dneska máš zase výhodu, že můžeš plácat, co tě napadne. Lidi jsou zvyklí na všechno a ním to nepřijde divný. Zvládneš to? Nezvládnu. Hele, to se chceš nechat vyrazit před penzí? Tak blbej snad nejsi. Co je s tebou, Luďo? Vyrazí mě. No to cítím v kostech, domluvili se na mě. Proč? Protože když je člověku 55, tak by ho nejradši rovnou odvezli do krematoria. Víš, takový je teď ten váš svět mladých. Nahoru mě jsou 55-letý chlapi docela sympatický. Luďo, hlavně nezačínej s krematoriem. Aspoň ne u večeře. Říct po novým roce lidem, ať si polovina z nich zbalí svoje saky paky a vypadne. Že na úřadu práce už se na ně těší, čekají na ně s otevřenou náručí. Budete mít teď hodně času, víte, na svoje koníčky, na svoje záliby, chatičky, chaloupky. Všechno špatný je k něčemu dobrý a život jde dál. No, vidíš, a máš to. Tohle, kdybych řekl, tak po mně zůstane jenom mastný flek. Luďánku, zbuď se. Něco se ti zdálo, viď? Něco ošklivýho, ne? Představ si, oni mě chtěli zabít.
Kdo tě chtěl zabít? No lidi, měli v ruce trubky. Muzikanti? Ale proč muzikanti, instalatéři? Já už asi neusnu. Největší strach mám z těch mladých, až jim to řekl. A tak dostaneš pár počuní, no. Bože, to je toho. Do důchodu to vydržíš a pak už nám můžou být všichni ukradený. Tak ty seš teda rostomilá. Tobě by vůbec nevadilo, kdyby mě seřezali, jenom abych to doklepal do důchodu a zajistil ti klidný stáří, co? Jdu si dát pivo. A ráno tě vytědím. Promiň, prosím, že se přijde kousnu do jazyka a vůbec nemůžu mluvit. Aha, tak to by si měl zajít k doktorovi, aby ti předepsal prášky. Přesně. Ale na hlavu! Co to tady na mě hraješ, prosím tě? Co to je za trapné výmluvy kvůli jednomu blbýmu projevu? To není žádná trapná výmluva, já se přijde fakt kousnu, ale nemůžu mluvit. No, Luďo, do konce roku zbývá 4 dny. To je dost času. Dokonce ten projev je až novoroční, 2. ledna, takže 5 dní. Já nechci říkat žádný novoroční projev, je ti to jasný? Dej to někomu mladšímu, ať si říká někdo mladší prostě a ne někdo, kdo má barvu jazyka. Luďo, ty ten projev sepíšeš a předneseš a pokud ne, tak to s tebou bude špatný. S tebou to taky bude špatný. Rozumíš, to jsem ti chtěl říct. Počkej, Luďo, neblbni, neblázni. No tak, až tomu tempíčko sem tam šoupneš nějaký ten svůj vtip. Tak to dohromady a sejdeme se na chatě a zapijeme pěkně ten starý rok. Dobrý den. Dobrý den. No, tak vás vítáme mezi naše čtenáře, pane Vondro. Děkuji. Můžete vybírat, jak je libo, k dispozici je databáze se všemi našimi tituly. V případě, že si chcete nějaký vypůjčit a on nebude k mání, můžete si ho zamluvit, tam vám mailem pošleme zprávu, až bude k mání. Tak. Já teda paní moc nečtu. No tak to si vynahradíte, až budete v důchodu. No, bohužel, ještě nejsem. A můžu vám nějak pomoci s výběrem? Jo, jo. Máte prosím vás nějaké projevy? No jistě, že mám. Jsou inspirující. To je to. To já právě potřebuji, aby byli inspirující. No. Ano. Lidé si začali uvědomovat, oč jsme přišli tou sametovou revoluci. Je to tady samý cizinec, člověk se nedovolá, zákony nefungují, nic. A v které si organizaci? Prosím? V které si organizaci? Já nejsem žádný organizací. Sympatizant. Ale no tak za to se přece nemusíš stydět. Kdybys chtěl, můžeš někdy přijít na naši schůzi. Tady je adresa. Tam máme knihovnu, to bys koukal. Tady narazíš maximálně na projev toho Gorbačova. Ale kdybys měl zájem o opravdové soudruhy, tak tam. Já nevím, to mě je celkem jedno. Já potřebuji, aby ten projev byl hlavně novoroční. Víte? Novoroční. Já myslela, že mám před sebou člověka, který se chce opřít o Marxe, o Lenina a on. Novoroční. No tak novoroční slánku si najdi. Si, pane, najděte sám, jsou tady toho plné regály. A všecko na jedno brdo. No, ale to je ono. Na jedno brdo. To já potřebuji, aby to bylo na jedno brdo. Poslouchejte,
Vážení spolupracovníci, milí spolupracovníci nebo drazí spolupracovníci, jak je mám velký oslovit, co myslíte? To je jedno, jak ti to zrovna přijde. Hlavně buď upřímnej a veselej. Tak jim říkej kolegové, tati. To je takový univerzální. Jo. Kolegové? No víš, aby se někdy nenaštvali, že je hážu do jednoho pytle. A od koho to opisuješ, tati? Co? No něco od Klauze, něco od Havla. To je dobrý. Aby se nenaštvali, že je hážu do jednoho pytle. Prosím tě, já tady mám ještě i jiný projevy. Některý jsou plný optimismu, některý plný dojetí, lidi si popláčou, prd tomu rozumí a život jde dál. No, vidíš to, takhle to nějak pojmej. Menší to kraje. Drazí kolegové. Dlouho. Ale řešili jsme s Vondráčkem světlo, víš? Bouchli pojistky? Ale ne. Světlo a vědomí, jak se hmotné proměňuje v nehmotné a vlastně determinuje čas. Čas je taky nehmotný, ale prostor... Prosím tě, Ládičku. Tatínek píše projev. Víš? Má ho přednést u nich ve fabrice po novém roce. Takže dneska žádný zbytečný existenciální otázky. Jo, nechej ho v klidu, protože jinak bude mít existenční problémy. Rozumíš? Dobře. Ahoj. Šťastnej a veselej. Na zárek. Vítám tě, Ládíku. Ahoj. Jo, tohle je dobrý. Proč tu nemáš Goebbelse? Ježišmarja, to byl nacista. No a když ho čteš, ani nepoznáš, co tím sleduje. A v tom je brilantní. Směs demagogie a sofistiky. Mámo, nalej mi panáka. Jo. Dáš si taky, Ládičku? Taky. Nechci do tebe rejpat, ale tady bys měl do toho vnést trochu slovanského ducha. Proč asi? Tak jsme Slované a ty volíš rétoriku Američana. A když nejsi Američan a mluvíš tak žoviálně, naštveš lidi, protože ti nebudou rozumět. Ale to jsou věci. Nejsou. Chce ti pomoct. Prosím tě, ty se do toho nepleť a chystej chlebičky. Tak my chlebičky umíme, tatínku, ale ty si nevíš rady. Maria, já se z toho zblázním. Nalej mi ještě panáka. Tato, neházej to tak do sebe. Zítra tě bude bolet hlava. Budeš vyspávat a nenapíšeš nic. Vypni to. Silvestry jsou rok od roku horší. Nedá se na to dívat. Zlatý menšík. Je to jedno, když se na to stejně nikdo nedívá. Já bych se díval, kdybych nemusel psát ten blbej proslov. No, v tom je podstata věci. Hele, semantika není semiotika. No to ví každý vůl. Hele, a nejhorší je, když je to redundantní. Oni už jsou tady. No, tak ty jsi mě úplně zblbnul. Tak se jdeme juknout na ty naše sousedy, co pak vlastně dělají? Hody, hody, dobrou, ahoj, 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 píšeš. Neprovokuj. Co má takhle zlívit, Luděčku? To víš, Jeruško, šéfem nejsem já, ale tvůj starý a mě přes 50, tak si dovolím. To mi povídej. A žensky jsou na tom ještě hůř. Víš, co mi řekl? Vlastně neřekl, já jsem to slyšela za zády. Slyšíš? Jo. Slyšela to za zády? Ještě má zdravej sluch, je to holka čipelná. Jeden mladej z kanclu. Prej, proč si ženský po 40 nemůžou hrát na schovku? Proč? Protože prej by je už nikdo nehledal. To je blbý. Ani to není vtipný. Je to hnusný. A ty se tomu chechtáš. No, tak se tady bavte, asi to nezmůže. Počkej, ne, to nemůžeš, je Silvestr. Musíme si všichni připít. Dej si pauzu. Prosím tě, nevidíš, jak to má Luděk těžký? Ty bys furt jenom chlasta. Dej pokoj, já. On to má těžký, ty to máš těžký, já to mám těžký. Všichni to máme tě. Hele, kdo to je? Hele, mladý.
On, patří, on patří ke mně. To je marketing klub. To je náš Ládík, víš? Dobře, říká se to. A co si myslíš, bude ten příští rok lepší než ten minulej, nebo co? Já si myslím čistě teoreticky, že všichni umřeme. Slyšíš, a když jsem to tvrdila já, tak si nevěřil. Našeho mladýho ještě neznáte, on takhle žertuje pořád. Taky Láďa nežertoval, on to myslel vážně, že jo? No naprosto. Je to zdrcující. Ale jednoho dne šlus. Šlo. Nedá se nic dělat. A co duše? Duše zemře taky. Ale ne, prosím tebe, neboj se, nemůže. Ta nesmí. Aha. No, no aspoň tu duši nám nechte, prosím vás. To víš, že nechaj. Nechá, on je hodnej. Jsem vědec, ale věřím. Věřím ve světlo v duši. Světlo v duši musí proudit stále. Kluci, ale teď, počkej, teď se na to kápl. No jasně, no v tom projevu musí být něco o víře. O víře v něco lepšího než to, co zažíváme teď. No vidíš, no, v něco vyššího. Přesně, no. Vyššího. Potom ve světle toho vyššího je takový vyhazov z práce, vypadá úplně jinak. No. Ty to podrž. Já to zapálím. Jako vždycky, no. No jo, to vidíš. Ne. Kluci, opatrně. Ježišmarja. Je. Mám to zahodit? Jo, uteč! Ježišmarja. Kde to jsme? Na chatě, ludečku. Na chatě. Kde máme naše smrčky? Ty už nemáme ludečku. Co říkáš? Já tě nějak špatně slyším. Nakonec to byl dobrý Silvestr. No. Takový jiný. Našeho táty je spisovatel. Hluchý jak smetanovi. Nakonec ještě začne skládat. Řeknu ti, je to tvůj šéf. Ale já bych je příští rok už asi nezvala. Nazdar. Nazdar. Tak co? Máš to? Jsi připravený? Samozřejmě, že... Že to mám, no. Já ti kousek přečtu, jenom abys věděl, jo, jako, dobře, jak se to... Vážení kolegové a přátelé, pozitivní postoj ke světu začíná ve vlastním nitru. Víra není prázdný pojem. Víš, jako, bytí člověka je rovnováha duchovního rozměru lidské jedinečnosti. Světlo v duši musí stále proudit, neboť jen ono může zažehnat krizové momenty. Všechno je jinak, pánové. Tomu nebudete věřit. Máme zakázku. Máme novou zakázku. A víte za kolik? 20 milionů. 20 milionů dolarů. To situaci úplně mění, takže se vás ptám. How can do it? Jak to zvládneme? No, tak nasadíme noční směny. Co zvýšit produktivitu? To tady nejde v Čechách. Promiňte, prosím vás, pánové, nezlobte se. Vy jste mi zkazili celý svátky, Silvestra a Nový rok. Já jsem na tom celou tu dobu pracoval, pořád jsem to vybrušoval a teď na mě přijdete s milionama. No sorry, mně přišel mail just teď, čerstvě. Já vím, dobře, ale já už jsem se do té krize docela vžil a teď tohle, to prostě... Počkej, nenič to, Luďo, ten projev se ještě bude hodit.